asi dvě nebo tři dětské písničky, takže se s nima můžete pobavit, vyfotit. Bude muset do světa jít uzlíčkem. Chytila jsem na pasece žížalu, žížalu, žížalu. To protože utíkala pomalu, velmi pomalu. Chci jí ušít futrále na procházky kvůli ní. Ve futráku prý se žádná žížala venku nešpiní. Chytila jsem na pasece žížalu, žížalu, žížalu. To protože utíkala pomalu, velmi pomalu. Ahoj. Jede, jede mašinka, takže chci to vidět, abyste to tady rozjeli a já mám takový pocit, že by i dospěláci měli tancovat, takže dospěláci se přidají. Jak to prasí, to máte tak. Já jsem jednou
to svět neviděl. Pojď se blíž. Nebojte se. Máme tady premiéru lidového vozítka za lidovou cenu. Vejde se do toho celá rodina. Děti se tam vejdou. Můžeme? Takže vám představujeme... Jarušku, to je ten grill na ty prasata. No. Tohle jsou úplně zase... To je novum tohle, to je novum. To je úplně něco jiného. Jsem na to vytvořil. Představujeme vám sílené vozítko značky Čundej. Jak se vám říkal, je to moderní auto. Nehní je to. Má to slušnou anténu, vy tam nevidíte. Má to slušnou anténu. Říkáme tomu prasečí ocásek. Tady si všimněte. Prasečí spoilerky. Tady jsou. Značka Čundej. Pardon, to jsme loni měli ty feministky. Tady, ano, ano. Tak, ano. To je moje asistentka tohle. Výborně, výborně. Já jste si všimli, naše auto má i kola. Která se jí točí. A jenom trošku teda, jo? Malinká chybička. Slečnovi tam něco... Chlastáte. Takže, moje asistentka, teď vám mám tady napsaný rozpis, co tohle auto všechno dovede. Respektive funkce, jaké funkce má toto auto. A například ABS, to má každej. A naše auto má BSP. A to není všechno. Naše auto má ROH. A to není všechno. Má i RVHP. A kde to má? Má ABC. ČSSD. ACDC. To vůbec nevím. ČTUV. Tyhle všechny funkce má naše auto. OUNZ. To taky dovede. DDT, další funkce tohoto vozítka. To je UIFU. Je to docela levné auto, rodinné auto. Každý z vás si ho může pořídit. Za pouhých 300 tisíc. Euro. Zdá se vám to hodně? Ne. Za 200 tisíc. Zdá se vám to hodně? No i ne. Dobře, za 100 tisíc. Za 100 tisíc, když si ho u nás koupíte, tomu dostanete jako bonus kola. Hele, tam je Peťa a Anička. Výbava, jak už jsem říkal, anténa, tento slušivý spoiler. Tomu dostanete volant. Takže, teď zkontrolujeme. Ano. Naše auto ovlivá mimořádným motorem. 600 koní. 600 koní? Cože? Tolik? Můžete si je spočítat? Ano, je to pravda, 600 koní. Rovných 600 koní. Má naše auto. No to je úžasný, to je úžasný. Já na nich po večerech jezdím. Já jsem vám říkal, že naše auto je úžasný. Má kapotu. Nejúžasnější auto s úžasňákou. Takže, přikročíme ke kontrole vozidla. Slečno, prosím, svíčky. Naše auto má svíčky jako všechny auta. Mají svíčky sem. Chlastá. Svíčky! Nemůže jen najít. Je to takový problém jim ukázat svíčky. Není to jen tak. Je to blondýna, no, tak mějte strpení. To má pravý zádej. Co to je?
A už je to tady, ano. Máme rodiče. Děti, oni hořeli. Oni hořeli. Hořeli, ano, ano. Ano, hořeli. Máme funkční svíčky. Ty jo, teda. Další věc. Auto má karburátor. Tady karburátor má palec. Kontrolovat palec. Palec. Ukažte jim palec. Palec v pořádku, šéf. Dobře. Těsnění pod hlavou, slečno. Ježko mi moči, pozor. Neteče. Výborně. Další věc. Nejen to, že máme 600 koní, máme i válce. Slečno, ukaz té válce. Tady je jenom jeden. Ale pořádnej, ne? Dneska se dělá auta tříválcová, my děláme jednoválcová auto. To je úžasný. Vanu. Máme tady někde olejovou vanu, slečno? Výborně. Vanu máme tak. Tady je další. Normální auto a výfuk. To je potřeba. Slečno, výfuk. Nemáme výfuk. Tam v tom autě se hrabíš. Už je takový bordel v tom autě. Výfuk jsem... Kada měl říkat. Výfuk, slečno, výfuk. Výfuk funguje, v pořádku. Další věc, dálková světla. Naše auto může jezdit i po tmě, to jsem vám zapomněl říct. Dálková světla. To není možný. To není možný. Ano, je to možný, je to moderní auto. Vidíte ten design. A tady máme dálková světla. A teď slečno, prosím vás, ukažte tlumená světla. Stačí? A teď pozor, naše auto má i stěrače. Slečno, ukážeme stěrače. Ano, vidíte, plně funkční stěrače. Není potřeba ani motorek, stěrače máme. A každý stěrač potřebuje ostřikovač. Tady se podíváme, co si pro nás slečna připravila. Tak slečno, prosím, ostřikovač. Slečna šmátra, má tady kabelku danou. Jako. Ostřikovač. Když ona má ty lokínky, to je... Máme? Ano, ostřikovač. Zvonička. Výborně. To jsme nečekali. Zvoní. A teď se podíváme na zapalování, slečno. Ano, všichni, kdo má auto, má řidičský průkaz, takže ví, že se musí startovat, čili zapálit. Jako ten motor, že? To ani možný. Zapalování, ukáže jim zapalování. Když začneš jíst, tak se to tak přepálí. Začne to zapalování. Já se na to zapalování tady podívám. Tady bylo lepší zapalování. Hledá to zapalování, pán, hledá. Já myslím, že když se to rozjede, tak je to hned grill. Proč? To přepálí. Ale to tam bouchne. Ano. Zapalování funguje. Ne, oni zapalili dále. Fuj, to jsem se lekla. Babi. Udělalo to díru do podlahy. To nevadí, tohle se dá všechno zalepit. Na ministerstvo. Ano. Jestli jste si všimli.
zepředu zrovna ne, ale zezadu máme blinkry. Není potřeba zepředu blikat, my jsme průkopníci blikání pouze. Blinkry fungujou. Výborně, výborně, to jsem chtěl slyšet. A teď to nejlepší, airbagy sleč. Nechlostejte, airbagy slečno. Airbagy. Máme, to dostanete furt jako bonus za příplatek, airbagy. Každé moderní auto se bez airbagů neobejde. Ne, to ne, to ne, to ne, ne. Tak, dobrý, výborně, pokračím dál. Šéfe, šéfe, ano? Ano? Není to dlouhý, neměli bychom dát trošku svačinku třeba. Ještě navigaci. Šéfe. Naše auto obsahuje navigaci, to jste ještě neviděli. Šéfe, já už hlavně nevidím. Ne. Dobře, tak jo. Co to máme? Nedáte si mlíčko kozí. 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 Tam je kráva. A jo, tam je kráva, já jsem kráva. A jo, koukou, že si... Na prezentaci, položte to. To byl jenom zaměstnanec, ne? Navigaci. Jedem. Musíme to auto dneska prodat, kdyby čert na to zajel. Navigaci. To jo, že? Ona je hrozná, jo. Ale pěkná. Pěkná, já vím. Navigace, moderní navigace. Úžasný. Nejvíce ji můžete mít na polní desce, můžete si si také točit, dát si na krk, na ruku. Je vhodná jako modní doplněk. Takže teď, pozor. Začno, podíváme se na gumy. A teď jsem sám zvědavý, co tam asi tam připraví. No, tak děláme i gumy. Plus rezerva, slečno. Bude to trvat dlouho ještě? Guma, no. Gumy máme. A ta rezerva. Kde jsme nechali rezervu? Aha, halo, gumy máme, výborně. Rezerva. Ano. To je guma. Slečno. Tady cítím, tady se pálí pneumatika, nebo co si? Jako guma, že by se pálí. Guma se tady pálí. Šef, ale já jsem použila lubrikant. Aha, tak to jo, dobrý, dobrý, dobrý. Jak použila? Nevím, co použila. Musíte furt chlastat. To je režim, šéfe, dodržím. To je hrozný. Režim, šéfe, režim. Trvá trochu dlouho. Tohle auto má minimální spotřebu. Jak jsem říkal, přestože má 600 koní, jezdí na jeden válec. Někdy ani to ne. Ale jezdí. To minimální spotřebou. Slečno, předveďte tady divákům, jakou má spotřebu toto auto. Půl litru na 100. Pozor! Ježko mi moči! Dotankováno! Dotankováno, výborně! Takže vidíte, já bych s tímhle autem, když narazíte, ono se odrazí, můžete jezdit i ožralý, jo? Mají slečna vám to. Za chvilku předvede. Já vidím, jak tam leze. Vidíte tamhle ten semafor, křižovatku? Semafor. Semafor, ano. Takže tam za chvilku pojedeme. A teď tady ukážeme, jak se startuje toto lidové vozítko. Pokud by měl někdo zájem, u nás ho pořídíte jako stavebníci. Je to velice tvrzený polikarton. Na tom glazura. Ano, glazura, to je proti odření. Nedávám metalizát glazur, jak jste si všimli. Značka Primalex. Vydrží nejdýl. To je něco jiného, slečno. Má jednu nevýhodu, nesmíte jezdit za deště. Ale to nevadí, to nevadí. Jsme deštník, ne? A je, prosím vás, slečno, budeme startovat. Mám startovat? Ano, ano. Říkáš jim, jak naše auto startuje.
ke startu připravit. Pozor! Šéfe, trefila jsem ho! Výborně! Máme poněkud netradiční startování, ale proto se odlišíme od jiných výrobců. No, to mají nějaký boji. Rozráží vzduch, tak? A je věc. Tak jste šlo, pojedeme teď na tu křižovatku. Nebo ještě ne? Pojedeme, šéfe. Šéfe, ještě se zapomněl, že to můžeme převíst na vznášedlo. Ano, děkuju, slečno. Naše auto nejenže jezdí po svých kolech, pokud ten auto neupadlo, ale dokáže taky létat. Respektive, když vám dojde třeba benzín, tak ho jednou zvednete. Zvednete a jedete. Takže předvedeme. Šéfe, nepila jste moc, slečno? Pojedete první teda, jo? Tam na tu křižovatku. Na ten semafor? Ano, ano, na ten semafor. Vidíte ho? Sedějte se nevědně, šéfe. Tak jo, já si sedím. Červená, červená. Ano, tam Ježiš, jedeme. To je hezká barva. Tak? To by mi slyšela. Tak, jdeme, slečno? Ne, jdete, počkejte. Oranžová! Taky, taky. Je, ta, tam je... Taky, tam je byla fešná. Zelená! Ale zelená to by byla taky jsou super, tam... kdybych měla krásnou šaty. Tři barvičky tam jsou, slečno. Tady byla super. Takže pojď na tu křižovatku a vy si vyberete jednu barvičku, ano? Červená! To už jsem viděla, jedem. Jedem. Ježiš, to je docela pozor, pozor! Já jsem vám říkal, tím autem můžete jezdit ožralý, ale ne zas tak ožralý. Dobře. Tam to dostatujte. Takhle se. Musíme trošku se řídit. Nikoho! Já to mělo startovat. Co má? Nemá být. A nic. Já se bojím. To je oheň. Ještě musíme počkat. Hele, máme. Na svítím ohništi. My čekáme. No my taky, včera to fungovalo. Aha. Ukáž. Včera jsem bourala na D1 a tam to šlo. Hoš ohníčku plápelej. Ohníčku plápelej. Jo, moc já vidím. Já vidím. Cože? Opravdu, už tam něco věří. Oni chtějí tu majku podpálit, ne? To není možný, to snad ne. Jej, jste to uhádli. Pomoc, pomoc. A teď už by to mělo startovat. To jsou blázni. Ještě to startuje málo, počkejte. Ne. To smrdí. Tak ne, to nejsmrdí. Mě by tam dívalo, dali zimu, mě to dali. Ano, hodně, šefe. Potom se začíná zahřívat. Počkej, pohošu. Ano, ano, motor se nám začíná zahřívat. Chvilka napětí.
Necháme na kapotu. No, už to vypadá docela dobře. Už to vypadá dobře. Každý motor musí být zahřátý. Ticho, klid, klid. Chvíle nechápavého ticha. Asi tak. Ano? Ano. Každý motor musí být zahřátý. Je studený. Je to jak přehřívá. Já jsem tady! Mám hoří motor! Šefe, tady se to moc přehřívá! Mám hoří motor! Já jsem to říkala, že to je špatně! No jo, určitě! Asi hovno hasí! Hoří letadlo, šalalala! Solo a vy byste je tady mohli. Včera jsem si pohrával se tvým krásným tělem. Netušil jsem, že se pospůl v zemi trapých šelem. Ruce, nohy obemkly mě silně jako liány. A já jsem se rychle řadil do vysněné dělány. Díval jsem se omámeně, jak moc si to zkuší, přitom tvoje zoubky drápě rvy v mojí kůži. Máme svoje znamení.
pan Attila.